Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 4, cvičení 5. Přečteme si zadání, příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Jak zní slovní úloha? Petr dostal od babičky 40 korun. Jeho sestra Anetka dostala od babičky o 60 korun více kolik korun dostala od babičky Anetka? Tak jdeme na to. Petr, jdeme zjišťovat. Dve slovní úloze. Dostal od babičky A, tady 40 korun. Zapíši 40 s kratkou korun. A 10, 20, 30, 40. Ano, není to po jedné, ne, není to po jedné, Je to po deseti. 40. Vyndáme pravítko, trošku ho musíme srovnat. Přiložíme, ještě ho srovnáme, tak a pomocí přímé čáry znázorníme 40, pravítko odložíme a pokračujeme dál. A Anetka, jeho sestra Anetka o 60 korun více. Takže o 60 korun více. Ne více, ale více. Takže to je 40. To musí mít stejně, Anetka, ale má o 10, o 20, o 30, o 40, o 50, o 60 korun více. Kolik to je, no tak to zjistíme. Za chvíli mám krátké pravítko, no tak to musím trošku popotáhnout. Vám to takhle nejde, že jo? Popotáhnout pravítko. Mně to tady takhle jde. Tak natáhneme, no a kolik pak to je? No, tady na té číselné ose, na tom grafu je to jasně vidět, takže my to ale nejdříve vypočítáme. Takže o více je přičítat. Takže 40. Nezapomenu na jednotky korun. O více přičítáme, plus 60 korun. Mně se to tam nevejde. Tak to tam klidně vy můžete napsat bez jednotek. Ale když bez jednotek, tak všechno. Bez jednotek rovná se 100 korun. Tak vrátíme se k otázce, kolik korun dostala od babičky Anetka. Anetka, tak odpovídáme. Anetka, velké písmeno, protože je to jméno, a na začátku věty, a net. K. Anetka dostala dos. ta 100 korun. Skratkou K. Korun. Tak a na konci tečka. Já už vás slyším, že se dalo odpovědět a netka dostala od babičky 100 korun. Klidně si to tam napište. Já se tady snažím vždycky psát takovou tu nejjednodušší odpověď. Jestli dokážete složitější, jsem jenom rád.